Já jsem spolu dobrou spíše ne ty. Ty znal tebe. Ty byl Zoš? Ne, Nucho. Zdoráješ se? Ne, já žu tam, za to typa. Je teda Natáši, jako dává ještě do mene. A je pojď. Sčas mu zapíšu, že by trvalo, že by ho naště zdat, že... Pojď. Dobre, dobře.